Potom, co ODS sestavila možná až nekvalitní kandidátky pro tyhle volby, tak jsem se rozhodl podpořit TOP 09, protože má tvrdší program než ODS a že má schopnější lidi postavit proti doktorovi, který vám pořád sype různé lékařské poučky. Solidního bankéře s kamennou tváří je lepší, než postavit exprimátora dalšího šíleného lékaře, kterého velice dobře znám, takže vím, co to je za člověka. A doufám, že Zdeněk Tůma bude lepší primátor. No všechno. Třeba, jaký byl tatínek? Tatínek byl bezvadný. On mě vypíše vědec, protože velké historie. A diskuse s tím byla vždycky strašně zajímavá. Hele. Někdy jsme taky měli spory, ale bylo to bezvadný. No, tak to máte nebo můžeme si týkat? No, samozřejmě. Já jsem Miky, jsi asi Karel. Karel. Správně. Karel. Tak ahoj, Miky. No. Mohli bychom třeba udělat i tiskovku, my dva. No to by bylo bezvadný. Mně se strašně líbilo, když ty jsi chodil do těch hospod, ale já jsem nikdy nemal. No jo, to já jsem ve věku taky ještě do hospod nemal. To by taky rodiče zakázali. To bylo, ne, tak tenkrát bylo 19. století? Ne, to taky tam ještě nevštějte. Ani ne začátek. To byla druhá polovina 20. století. Tak starý, jak vypadám, nejsem, víš? Ale samozřejmě, tedy v tým věku jsme do hospody ještě nesměli. Ale první pivo jsem si v tým věku dal, to bylo na Dožinkách v Rakovici. Tam se dá poprvé v životě pivo, to už si pamatuju. No nezapomenutelný zážitek. A jak je to s tou ulicí ve Vídni? Fakt se jmenuje podle tebe? Ne, podle mě, samozřejmě ne. Po pradědečkovi. Pojedeš ten vítězil nad Napoleonem, tudíž tam dostal pomník náměstí a ulici. No a ty máš jak to? Ty bydlíš ve Vídni líp nebo v Praze? Tady, tady jsem doma, víš? Jo. Já jsem tam žil 40 let, protože jsem musel, ale když jsem mohl, v roce 89 se vrátil domů a od té doby žil tady, víš? No a jak se ti dělá ministr zahraničí ve 72? Ale je to namáhavý, je to fuška. Hlavně, proč teď musíme dělat taky poněkud namáhavé škrty, rušit ambasády, vůbec seštíhli to ministerstvo a udržet to efektivní. A to vůbec není lehké, ti řeknu. Pan Šíti začíná na tebe nadávat. Na to si musí v té politice zvyknout, že ti nadávají. A když člověku nadávají, tak se tomu smát. No samozřejmě, já se taky tomu chechtám. Máš úplně správnou zásadu. Vždycky si chechtej, když ti nadávají. To je úplně nejlepší přístup. No a jak to máš s tou tvojí řečí, že vždycky se dělá vždycky, že tě strašně imitujou a že jsem si vždycky že všichni mi přátelé říkají, že ten Schwarzenberg strašně divně mluví. To je pravda, to už mi říkali v obecní škole taky. To jsem si bohužel zachoval. Ano, je to pravda, to je moje chyba, přiznávám ji. Já mumlám, to je pravda. A já zase taky mám chybu, že mám 6 prstů. No vím, tak to. Každý má nějakou chybu. To jo. Tahle strana je jediná strana v České republice, která nemá dluhy. ODS po posledních velkých kampaních má dluhy přes 100 milionů. Ano. Tady TOP 09, předsedy Karla Schwarzenberga a prvního místa předsedy ministra financí Miroslava Kalouska má přesně to, co já chci. Bezdluhovost. Ano. Konkrétnost, transparentnost, tahle strana i tahle země musí mít. A ještě jedna věc se mi na tom nelíbí a to jsou kandidáti. Hodně těch kandidátů se mi nelíbí, no to je pravda. A taky to, že v hlavním městě Praze, asi je to tak, že prostě hodně těch lidí, těch zkompromitovaných tam kandidovalo, mluvíme o panu Klegovi, mluvíme o panu Blaškovi, tyhle lidi tam jsou. Co tomu říkáte? No bezvadné, že já přiznávám, že jsem měl v jeho věku stejný politický zájem, ale nebyl jsem tak úrazný jako on. Tedy to musím mu přiznat, že to dělá lépe než já. Tak ahoj, nazdar, já musím jít na hovo. Ahoj. No, já půjdu s tebou. Ahoj, čau. Doufám, že dostanu jednou kopii státního rozpočtu. Tak jo. A kam ti mám poslat? No, stačí ti to na mail, nebo jí chceš normálně vytištěnou zvědování? No, klidně, může to být i na e-mail. Jo, a dáš mi adresu? No dám, určitě. Honzo,
Je tu někdo ode mě? Vemte si hodně adresu, já mu pošlu. Dostane státní rozpočet věnování. No ty dluhy, ty budeš platit. To ještě mají vláda taky možná.